Ty vole, Hej, jaký vole? Nevím. Musíme natočit. Ještě líp. Taky ty go. To úplně brutálně, vole. Píše pěkný tu dole, že borec zmizel, že po něm zůstali jenom holíči, vole. To je úplně, vole. To je obrovská prdel, vole. Jo, vole, říkám mu, tak mi pomožte, vole, on se tady furt levý, vole. Tam vyzval, vole, hanicu a pokusil se mě vytáhnout, vole. Chceš pózu, vole. Bro, už je to dvojď, vole, když jsme v kyně, vole, jak se to napálí. Že nemáš... Že prejde... Nemáš popcornu, ale... Jsem pryč, jede mnou. On do mě blbec, já do tebe... Poslouchej, no. On na mě prý blbec, já do tebe žďuchu. Možná, ať to pomůže, piče, já se takhle převrátím, ale mi dostanu tady s holinkama, vole. Jsem říkal, že by se vyvrátil celý a ty zkresl zase o dalších 20. Tohle jsi byl vejš, vole, když jsem odcházel. Čím dál víc. Jsem pomalu, ale jistě. Ale pičo, ale... Pánové, já nevím, já tě tady asi chvilku nechám, vole, se šefik taky pobaví, vole. Pičo, já tady hodinu trhnout nebudu. Jsi posral, ne, vole, už teď mě bolej nohy. Cigára máme, ne? To je dobrý. To jo, jenomže nejhorší, že já stojím furt na pravý noze, já si na tu levou nemůžu stoupnout. Stejně takhle. Už se na něj nemůžu stoupnout. Musel jsem si vyndat nohu z holínky, vole. Když se na to podívej, vole. Teď byla vytáhni nohy a vylez, ne? Tohle si vypolí, vole. To je v pohodě, já to natáčím. Sekundu. A dopre. To je v piči, vole, tady se nás někdo zasměje, vole, zvlášť žandář, vole. Mám cigáru, drž, nic nedrž. A když mu člověk říká, nelez tam, Ne, nelez tam, vole, hlavně, se. že prej vyndej to, vole. Pičo, hoši, ale teď pruser, vole. Ta tíha na tu holinku působila, vole, já tam nemůžu teďka dostat ani nohu. Hej, ale tak to je v piči tohleto. Já do ty holinky teď nemůžu dostat. Čaj to vytával, teď jsem mu tady dal takhle dřevo. Jak chtěla. Hej, to je v piči, vole, ona tam zůstala úplně, ta holinka. Mě koupíš nový. Já to seru, vole, dejme. Jsem to měl vytahovat lanem rovnou, vole, aby... Já pak až vylezeš, tak vytáhnu dřevo, vole, nechci si ho blízko. No nic, natáčej, já ho jdu vytáhnout, vole. Počkej, tak jo. Tady se tady položím. Ne? Nemá natáčej. Hlavně nemačkej na nic, na toho se ani nedotýkej. Jede to nebo ne? Nejhorší je, vole, že to bahno, vole, jak kleslo. Jak jsem měl tu nohu venku. Tak to na to zapůsobilo, vole, já tam teď nemůžu ani nohu strčit, vole. A teď byl s touhle nohou ještě níž, vole. Teď se podívej, kde mám holinku. Mám nohu... Dívej, vole, já mám nohu úplně na vrchu. Že já to nemůžu strčit do holinky. To nesu zpět náhradní hmoty. Ještě ne. Ne, skoč, vole, to je vůbec. Už jdu, ne? Sulan zlato, vole. Co? Sulan zlato, vole, jak tam zapadl ten, vole. Král, vole. To nejde, vole. Jde zahrnout, tak kurva. On to potáčí.
Vole, už je kolej nohy, vole. Mě to mačká nohu, to bahno. Co? Tamhle se ti nejde, vole, No jako, vole, kdybychom ti něco podali, tak vylezeš, vole, ale my nechcem. Hele, má. Kamaráde, co za to ještě vytáhnu? Hej, vole. Co za to? Já rovná, ale že už to fakt drtí nohou, vole, ten bahno. Co, Katru? No, vlastně tu sázku, takže 2. Kam bankéru dceru, nebo co? Máš 40 škopku, děríček se bude dobře. Zaplatím ti pivo večer, vole. Čož já bych vám natáhl ještě mikrák, ale nemám. Jo, to mám jako chytí, vole. Jo, to mám chytí. Pohladil na ramenu, vole, poškrabej ho na zádech, vole. Ne, to je fajn, vole. Děláš, vole. Jdi do prdele. Nejde. Dělej, vole, ty půjdu, vole. Už to malo. A co na to vysteru, vole. Když ten fotkou dát laskavě nade mě, že... Rovná se. Rovná. Já to docela bavím. A ty slzy tečou, vole. Jak se udržím? Co? Tak pojď. Jaro! Ne, ne. Ty holinky se tam. Můžeme mi si klamat, vole, já za vám dostanu znova, vole. Počkej, ať si to natočí, když to tam je. Kaž. Tak to tahej. To ani není vidět. To ani není vidět ty holinky, vole. To kýdají na kraj. Já to vidím, vole, pohodně. Já jsem říkal, že nechci to trošku, vole.
Ta je vedle. To je až tady, vole, ta trubka. Ta trubka je až tady, vole. Tam je nějaká trubka. Tam je ten. Ta je tady. No tam je ještě jedna taková tenká pod tím balnem, ale ta je až tam u toho kraju. Jaká tenká trubka, vole? Tam je asi takhle široká trubka, vole. Teď tam je jaký klik na nehrabu, vole. To vypnu, ne? Ano. Ta trubka